jasné, že? Proč se ty směl být v troji? Já budu. Co to bude? No, já ho budu žádat. Není to Maruška. Ale dojde Maruška. Když se to stáhne za toto, a tady se to potom může uvázat nějakou šňůrkou pod osu. Když se to uvázat, to bylo na stěně. To bylo na stěně. To se příště potom přichytne k tému filcu, tak to nebude, a to tak se stane nestý. Nesmíš se bát. A jich uvážte nějak na ten obarvatý řemek. Můžu svázat, jo? Maruško, pojď se. Točí, fotí, no. Dobrý den. Vysoký, co? Sadě bych byl chránil taky maličký. Není králika, znáte? Je ze příku. Takový prcek, Míša. Thank you.
prosím. Děkuju. Thank you.
Teď to pojďte pojít, já to stále na malým.